Dobrý den. V tomto videu se podíváme na to, jaké máme literární formy a druhy. Rozlišujeme celkem tři literární formy, a to prózu, poezii a drama. Vedle toho máme literární druhy, epiku a lyriku. Drama je trošku složitější, občas ho naleznete zařazené mezi formami, občas mezi druhy. Vysvětlíme si potom později. Tak, próza a poezie. Prózu poznáte podle toho, že je psaná ve větách. Věty na sebe logicky navazují, následně tvoří odstavce, odstavce jednotlivé kapitoly a z kapitol už pak máte složenou knihu. Poezie je psaná ve verších. Ty se často rýmují a jsou členěny do slok neboli strof. Příkladem prózy může být tahle ukázka. Ani si ji nemusíte číst a na první pohled poznáte, že je to próza. Jak? Vidíte věty, věty na sebe navazují a vidíte zde dva odstavce. Typická próza. Příkladem poezie může být Ostrava od Petra Bezruče. Vidíte zde tři sloky, neboli strofy, které jsou složeny z veršů. Každá sloka má čtyři verše, celkem tady máte tedy 12 veršů. Třetí literární formou je tedy drama. V překladu čin, jednání, skutek. Drama poznáte také na první pohled, je psané jako scénář. Přímá řeč neboli repliky a scénické poznámky. Ty jsou psané často v závorce a můžou být psané i kurzívou. Ukázka. Pro lepší rozlišení to tady máme označené barevně. Zeleně vidíte postavy, černě jednotlivé repliky a modře v závorce scénické poznámky. Tedy to, co ta postava na tom jevišti v tu konkrétní chvíli má dělat. Tak, půjdeme dál. A dostáváme se k literárním druhům. Rozlišujeme tedy epiku a lyriku. U epiky se zapamatujte jednu věc. Epika rovná se děj. Už z překladu řeckého se jedná tedy o výpravný nebo dějový. Najdete zde tedy postavy, které mluví skrz přímou řeč, jednotlivé prostředí a postavy, situace. Tak. Příkladem epiky ve formě prózy může být třeba ukázka ze Tří kamarádů od Remarka. Vidíte přímou řeč, psaná v uvozovkách, uvozovací řeči a tak dál. Příklad epiky ve formě poezie. A dostáváme se k lyrice. Jako jsem říkala, že u epiky si máte zapamatovat, že epika rovná se děj, tak u lyriky se zapamatujte, že lyrika rovná se nálady, dojmy, pocity. Můžeme ji potom dále dělit třeba na milostnou nebo přírodní. Nenajdete v ní nějakou závažnou zápletku. Ukážeme si opět ukázky. Tady vidíte lyriku psanou formou poezie. A poslední ukázkou je lyrika psaná formou prózy. Tak, to bylo video, ve kterém jsme si vysvětlili, jaké máme literární druhy a formy. V dalším videu si můžete sami zkusit poznat jednotlivé literární druhy a formy.